Miloš Říha, nový trenér české hokejové reprezentace. Muž, který v trenérské kariéře prošel slušnou řádkou klubů. V Tipsport Extralize vedl Pardubice, Karlovy Vary, Zlín, v KHL potom Spartak Moskva nebo Omsk. Naposledy byl trenérem Slovanu Bratislava, kde v říjnu loňského roku musel skončit. Samozřejmě jsem nezahnevřel na hokej, jezdil jsem tam na Slovan. Každý zápas jsem sledoval, nejenom Slovan, pak už se to rozšířilo. Už jsem jezdil do Česka na ligu, na první ligu, na extraligu. Prostě už ta hlava prostě vypla na to jedno mužstvo a začala sledovat prostě ten širší obzor, protože hráči se mění, přicházejí noví hráči, mladí hráči a člověk s nima chce mít nějaký kontakt, aby o nich něco věděl, aby vůbec je poznal, nejenom tím pohledem, ale na tom ledě. Trenérská kariéra Miloše Říhy začala téměř před 30 lety. Nejprve byl hrajícím asistentem. Tak já jsem vlastně díky Zdenkovi Kepákovi, který trénoval v Hodonině, vlastně už mě dělal jako svýho asistenta a já jako hráč už jsem do spousty věcí mluvil, co se týče tréninku, sice jsem byl určitě nepříjemný, sice jsem měl problémy s trenérama, ale chtěl jsem prostě nějaký kreativity v tom hokeji udělat v té svý pětce, v tom svým hraní, protože já si myslím, že centr vždycky tvoří celou tu pětku a pokud centr nehraje, tak ta pětka prostě se jí nedaří a neví, co má dělat, takže to jsem měl taky. A ty kluci asi mají pravdu, protože pro mě bylo nejtěžší přejít ten most z toho hráče na trenéra. Já už jsem byl vlastně hlavním trenérem a pořád jsem s těma klukama seděl v té kabině a pořád jsem chtěl to cítit takový to, tu atmosféru toho, ale strašně mě to naučilo a rychle jsem se musel srovnat a pokud se ti hráči s tím, čím dřív se s tím srovnají, tím budou lepší trenéři. To si myslím já, protože jsem si to prošel a je to opravdu těžký. Pokud se ho zeptáte, co je na trenéřině nejhorší, má jasno. Já jsem měl vždycky problém, když jsme udělali letní přípravu a bylo to přípravné období, začaly přípravné zápasy a musel jsem vyřadit nějaký hráče, tak vždycky jsem přišel domů a manželka vždycky říká, musíš vyřadit nějaký hráče, to je na tobě úplně věc. Takže z toho jsem měl největší trauma, to je pro mě největší, protože ty hráči tam udělali takový kus práce a říct tým prostě, že tam prostě nepatří do toho mužstva, že to nezvládnou, že musí trošku jinam, že tam nesedějí, to je složitý. Ale ten můj kamarád nebo ten můj trenér říká, pokud se to nenaučíš, tak nemůžeš být někdy trenérem. No. Vyřazovat hráče z týmu je tedy to nepříjemné, s čím se při trénování musí vyrovnat. Jinak ale práce na lavičce ho naplňuje a přináší většinou příjemné pocity. Mě baví strašně, když ty hráči dohou, my jsme se včera o tom bavili tady třeba s Láďou Lubinou, který vlastně, když jsem přišel já nejmladší trenér do extraligy, do Pardubic, všichni říkali, že vypadneme. A Láďa Lubina mi tomu to tak nakopl, že jsem na ně naložil takové věci, o kterých on včera taky mluvil, že to je prostě, když tomu to zvládne a odejde po tom tréninku nebo po té práci, kterou má celodenní třeba na soustředění, odejde naprosto spokojený a teď vidíte, jak si to odškrtávají na té tabuli, že to zvládli a že jsou spokojení a že to opravdu umějí a tam to mužstvo se posune někam, kde ten trenér to asi chce a potřebuje a to je pro mě. Samozřejmě, že ten zápas, pokud se zase otočí a to mužstvo poslouchá a věří vám a povede se nám to společně, tak ten trenér to cítí. Ten je v duši spokojený, nikomu to neříká, ale opravdu to cítí, že se něco povedlo a že to mužstvo to vzalo. Že jo? Třeba my jsme si dělali video, já když jsem se taky učil na tom Bčku, tak jsme si pouštili video, jak Švédové prostě měli tréninkový proces a přenášeli do zápasu. A přesně na tom tréninkovém procesu, co dělali v tréninku, tak bylo vidět na zápase. A já když si vždycky pustím to video a vidím tam, že se to přenáší, že přesně ty akce, co trénujeme, tak se tam promítnou několikrát v tom zápase, tak to je asi ta spokojenost, že ta práce se daří. Občas si o něm můžete přečíst, že je velkým bouřlivákem, který na hráče řve. Je to pravda? A jak by se charakterizoval? Pořád všichni říkají, že jsem trenér, který jenom řve, že jo, to není pravda určitě. Já si myslím, že spousta lidí nebo spousta hráčů, který prošli mýma rukama, tak dokážou říct, že prostě to tak není. Samozřejmě, že mám rád, když mužstvo pracuje. To je pro mě takový lehčí všechno, tam když člověk nemusí křičet, nemusí pozbuzovat, jenom prostě
hecuje takovým správným směrem, aby to šlo ještě dál, ještě malinko. Já mám strašně rád, když ty hráči ze sebe dostanou to, co na co mají, a ještě víc strašně nemám rád, když ten hráč má obrovský potenciál a nedá to. To jsem z toho zklamaný a rozčiluje mě třeba, když vidím, že ten zápas nebo ten trénink probíhá a někdo to fláká. A tam se dokážu rozčilit, tam dokážu to přerušit, tam dokážu být nepříjemný. Hodně se mluví o tom, že hokej se mění. S tímhle tvrzením ale Miloš Říha moc nesouhlasí. Já si myslím, že to pravda není. Já použiju slova Ivana Hlinky. Hokej pořád stejný. Hokej, jakože někdy, že je etapa, kdy se hraje do těla, že je etapa, kdy se nehraje do těla, kdy prostě se hraje technicky, kdy si hráči dávají pozor na určité věci. Teď se udělala vlastně červená čára, takže ten styl se musí změnit, ale hokej je pořád stejný. Je to o fyzičce, o dynamice, o technice a hlavně náš český hokej o hlavě, což mi teďka v poslední době trošku chybí. Ta taková ta česká hlava, taková ta česká ulička, jak se říká ve fotbale, nebo takový to dostání toho soupeře v té taktice trošku tam, kam ho potřebujeme. Nejenom prostě impulzivně jezdit tam zpátky. To mi tam trošku chybí a myslím si, že ten hokej stejný. Byť je dynamičtější, byť je rychlejší, byť se dělají nový pravidla, ale to dělají ten hokej. Nový pravidla, noví lidi, rozhodčí dneska rozhodují různě, jakým způsobem to pískají, jestli to přerušují, nebo těm hráči, trenéři, jestli svážou ty hráče do nějaký abnormální, taky, nebo jim dal volnost, zase záleží na tom týmu, jaký ten trenér má, jestli ty hráči to zvládnou sami, tak jako jsme ty hráče dřív mývali, že prostě ten trenér opravdu, jak říkal pan Bukač teďka v posledním článku, že to není o trenérovi, ale je to o hráčích. Takže pořád ten trenér se musí přizpůsobovat tomu, jaký ten materiál má, ale myslím si, že ten hokej je pořád stejný. A jaká je podle něj současná pozice českého hokeje ve světě? Vyklízíme pozice, nebo už se zase blízká na lepší časy? Tak já bych neřekl, jako, že jsme to až tak vyklidili, tu pozici, že my jsme pořád, nás berou, my jsme pořád, máme ty talenty, pořád máme ty hokejisty, neřekl bych ani, že je to úspěch té práce, té mládeže, ta 18, protože spoustu těch hráčů přijíždí ze zahraničí, ať z Finska nebo ze Švédska, mají tam ty školy svoje, takže těžko asi hodnotit to, že nám hraje 18, 20, 19. Na tom je určitě potřeba se postavit, ale vnímám to jako, že zase použiju Ivana Hlinku. On říká, Miloš, vždycky je taková pauza, kdy my jsme vyhrávali, byli jsme na vlně 4 roky, pak šli Rusi 4 roky, pak jdou Švédové. Já si myslím, že otázka dnešního národního mužstva byla troška štěstí. A my jsme to štěstí, vždycky jsme tu medaili udělali, tak jsme ho měli. A nám to štěstí trošku chybilo, ale zase pro to štěstí se musí, tam musí přijít ta česká hlava, tam musí přijít ta česká vyčuranost, jak my říkáme. A ono to štěstí k vám přijde, ale teď je to období, prostě, kdy ty medaile nemáme, kdy vlastně se nám tvoří zase ta kategorie těch hráčů, který by mohli být těma tahounama, ale máme jich pořád stále moc. Na to, jak jsme malá země, na to, já si dovolím říct, jak to děláme špatně, tak pořád ty hráče máme, to bylo vidět teďka na to mistrovství světa. A já si myslím, že ty trenéři, kteří tam byli, a zase použiju pana Bukače, že to nezáleží na trenérech, že prostě se nebáli ty mladí hráče vytáhnout, a to je důležité pro nás. I když budeme někde čtvrtí, pátí, prostě ta generace zase přijde, ta vlna, jak jsem říkal před chvílí, zase musí přijít a ty medaile zase budeme sbírat. Po letošním mistrovství světa se mladí hráči, kteří šampionát absolvovali, shodli na tom, že budoucnost české reprezentace by měla být dobrá. Už se prý těší na další turnaje. Tahle slova nového kouče národního týmu musí těšit. No, mě hlavně těší, tak jak to řekl i Pepi Ganda, že ty hráči chtějí do ty reprezentace. To je pro nás neuvěřitelně pozitivní, že nebudou špekulovat o tom, jestli mají nějaké zranění, jestli budou podepisovat smlouvy, jestli budou hrát někde, jestli jsou unavený. Že oni mluví nejdřív o tom, že pojedou reprezentovat, a to je
já si myslím, pro český hokej, i pro tu mládež, která se na něj dívá, i pro to, co jsme udělali boom teďka, i když si myslím na druhou stranu, že je to až přehnaný, jak jsme vytáhli ty mladý kluky, ale my jsme to potřebovali, protože jedna ta kategorie nám končí a skončila a my musíme vytáhnout tu druhou, protože i ta extraliga se nám před dvěma lety tak ostaršila a jak můžou být, já si jich strašně vážím těch hráčů, ale jak může být 41 letý hráč nejlepší v extralize v bodování, prostě ty mladí to musí strašně štvát a mně se líbí, jak oni teďka mluví, jak k tomu přistupují a to si myslím, že to je ta budoucnost a k ním se připojí další, pokud jim dáme šanci, tak se připojí, ale nezapomínejme na ty starý, protože vždycky to tak bylo, my jsme to tak měli vždycky nastavený, ať to bylo, když už zase já o tom Nagánu nerad mluvím, protože to je pořád Nagano a my se bavíme o Nagánu a to už je 20 let, to už musíme zapomenout, ale tam jsme měli taky ty nejstarší hráče a měli jsme tam ty mladí hráče, takže to si myslím, že na ně nesmíme zapomínat a musíme je ještě použít, aby nám ty mladí hráče vychovali, protože spoustu věcí jim řeknou ty starší hráči, ne trenér. Trenér je tam až ten, který to má stmelit všechno a ty starší hráči jim mají ukázat tu cestu.